podlahem. Tady se podívejte na krásný dárek podlahví. Jo, ta Roxor na tady trčí krásně. Jinak ty tři hvězdičky byly tady po celou dobu vidět. Nevím, proč to dneska teda zakryli, ale myslím si, že delegátka to říkala na recepci, že si tady stěžujeme, že nejsou čtyři. Skládka. Tady pod tím takhle krásně se leží, jo. Krása. To jsou jediný dvě plážové sprchy. Vidíte? Jedna. Se máte vojnosti. To je jedna sprcha. Tak ahoj přátelé, já vás vítám u našeho dalšího videa. Tentokrát nebudu mít žádnou prácičku, ale video je o tom, jak jsem dopadl vlastně s reklamací mého zájezdu. A ty, co vlastně video neviděli, tak se mrkněte, je to nějaký druhý, třetí, čtvrtý video pod tím. A tam se vlastně dozvíte o tom, jakou jsem prožil krásnou dovolenou. A nebudu vám víc o tom říkat, mrkněte se na to. Ale myslím si, že všichni, co teď to sledujete, tak se to určitě viděli. A vzniklo to vlastně všechno na popud reklamace, takže 7.7. jsem podal reklamaci už v Tunisu. Nebyl jsem sám, bylo nás asi 12 rodin. A první vlastně vyjádření mi přišlo 29.7. a bylo tam psáno, že vlastně mi vrátí 10%, že je to strašně mrzí, bla bla bla. No, na což já jsem nesouhlasil, protože to bylo nějaký 4 tisíce směšné. Takže jsem nesouhlasil a teď se to táhlo až do dnešního dne. A dneska mi přišel nový mail s tím, že mi tady píšou, že mi budou kompenzovat dalších 15%. Takže celkem už je to 25%, což si myslím, že už je docela přijatelný jak pro moji stranu, tak pro jejich stranu. A já si myslím, že s tímto můžu být spokojený. Protože když to vememe, tak musíme taky vzít v potaz to, že něco stály letenky, něco to jídlo, něco to ubytování. Takže si myslím, že 25% je celkem slušná částka. Takže tady to mám černý na bílým, takže 25% mi vrací z celé ceny toho zájezdu. Co jsem jakoby komunikoval s dalšíma lidma, kterým jsme ve skupině, tak někteřím už dneska přišlo 20%, někteřím 25%, takže si myslím, že cestovní kancelář se k tomu postavila docela čelem, za což jsem rád, ale zase říkám si, proč to nešlo hned na poprvé, nejdřív zkusili 10% na všechny, na všech 12 rodin a všichni jsme se odvolali, takže si myslím, že teď budeme konečně všichni spokojení. Nutno dodat, že my jsme vlastně začali pomalinku asi 3 dny nazpátek, jsme začali řešit právníka, takže jsme to chtěli dát i právníkovi, takže si myslím, tímto gestem cestovní kancelář si vlastně ušetřila soud nebo nějakého právníka, takže si myslím, že celkem to dopadlo dobře na to, jak to vypadalo hrozivě. No, takže já si myslím, že se můžu věnovat další prácičce. A vy se nenechte určitě odradit, jakmile budete nespokojení na zájezdě, okamžitě hned delegátku, pokud nejde vyměnit hotel, pokud nejde vyměnit pokoj, tak prostě chtějte sepsat reklamační protokol, musí to být originál reklamační protokol, který vám musí dát delegát. My jsme to měli tak, že pro všechny nám přinesla, takže má jich dost, nemusíte se to obát a nenechte se prostě ostrašit. Pokud nejste spokojený, podejte to a cestovní kancelář se s tím musí prostě nějak poprat. Myslím si, že naše cestovní kancelář Blue Style, s kterou jsme tam byli, tak konečně teda si myslím, že dostali rozum, postavili se k tomu čelem a já si myslím, že můžeme být spokojení. Jako 50% člověk žádat nemůže, tu dovolenou jsme tam nakonec celou prožili, takže 25% si myslím, že rozumná částka a říkám, důležitý je hlavně se nechte odradit. Nenechte se odradit nějakýma 5% nebo 10%. Oni na nás zkoušeli, že by nám dali slevu na další zájezd, ale většina z nás prostě už touhle cestovkou jsme nechtěli cestovat, takže to pro nás nebylo aktuální. Takže si myslím, že takhle těch 25% můžeme být spokojeni všichni. Tak přátelé, já si myslím, že tohle už je konec za touhletou dovolenou, takže kdo neviděl to video, mrkněte se. A myslím si, že tímto to můžeme uzavřít a přeji vám,
když pojedete někam na dovolenou, ať nezažijete to, co já, a hlavně, ať si užijete v pohodě, v klidu a bez nějakých nervů. Takže mějte se krásně a nezapomeňte se dívat u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.